Obchodní dům Linako najdete na 2 místech, buď v Klatovech v ulici 5. května nebo v Horažďovicích na adrese Havlíčkova 49. A proč byste k nám vlastně měli přijít? Je toho hodně, ale vezmeme to hezky, jak se říká, od podlahy. Již dlouhou řádku let se naše firma zabývá podlahovými krytinami. Nejsme jen obyčejnými prodejci koberců, lin nebo plovoucích podlah. Od nás dostanete vždy kompletní servis. To znamená, že vámi vybrané lino nebo plovoucí podlahu vám dovezeme a postaráme se i o její pokládku. Na tom, aby byl náš servis kompletní, si zakládáme u veškerého našeho sortimentu. Do toho spadá například i bytový textil, který vám ušijeme na míru. A protože si tuto práci děláme sami a nejsme tak na nikoho závislí, snažíme se vždy dodržet co možná nejkratší dobu dodání. V našem oddělení bytového textilu najdete vše od záclon, závěsů přes ložní prádlo až ke garnížím. Dalším oddělením obchodního domu Linako je i nábytek. Ať už zařizujete nový byt, pracovnu, rekonstruujete nebo si chcete jen udělat radost nějakou tou drobností, určitě navštivte náš obchodní dům. Najdete u nás vše, na co si vzpomenete, od podlahy až po strop. Máme širokou nabídku kuchyní, pracoven, obývacích pokojů a ložnic. Nechybí ani široký sortiment madrací té nejvyšší možné kvality. Dobrému obchodnímu domu patří i dobré služby, proto poradenství, vyměření a instalace veškerého námi prodávaného sortimentu je pro nás naprostou samozřejmostí. A protože myslíme na zdraví a pohodu našeho zákazníka od A do Z, najdete v areálu obchodního domu Linako i prodejnu kvalitního medu. Ten pochází přímo od včelaře. Budeme se na vás těšit.